U mikrofonu je autor jednoho gólu a dvou asistencí David Stach. Davide, jaký byl dnešní zápas? Dá se říct, že jsme to měli od začátku pod kontrolou po třech střídáních jsme vedli 3-0 a do konce zápasu už jsme si to hlídali. Myslím si, že se divákům musela ta první třetina líbit, ale a potom už to bylo prakticky dohrávání nějaký. Nedařily se nám teda přesilovky, ale za takového stavu, když už vedete, tak už leco spíš podceníte. Ale jak říkám, hlídali jsme si to vítězství a já myslím, že dneska jsme do toho vstoupili, do toho zápasu asi nejlíp v sezóně a zaslouženě bereme 3 body. A Vířov se trošku zvednul po té první třetině. Nemyslíte, že jste třeba mohli trochu usnout na Vavřínech po té první třetině, když jste vedli 4-0? Tak já to kdyby se stalo, tak už to nevím co. Protože nám se to stalo už v Ústí, jsme vedli 4-0 a nakonec jsme prohráli, tak jsme si řekli, že se nám to nesmí stát a že se musíme pohlídat, že nemáme kam pospíchat, vedeme o 4 góly. Nemuseli jsme vyhrát 10-0, stačilo takhle a zaplať pánbu, že jsme to uváčili, ale řekl bych, že jsme to měli pod kontrolou. Určitě víš, že útočíš na rekord Václava Prospala v lize, dneska si přidal další body. Jo, tak je mi to furt připomínaný, tak já budu strašně rád, když se mi to povede, ale tady je jasná priorita se dostat do extraligy a za tím to směřujeme. Jako rekord hezký, ale celý rekord bych vyměnil za postup do extraligy. A když teda ten u toho rekordu zůstaneme, věříš, že padne? Věřím, že jo.